V tomto videu si povíme něco k odrazu světla. První, čím začneme, je, že si povíme něco o zákonu odrazu světelného paprsku. Máme-li nějakou podložku, od které se světlo odráží, třeba zrcadlo, a dopadne-li na ní paprsek, tak pokud si uděláme pomyslnou komici k tomu zrcadlu v místě, kam ten paprsek dopadl, tak ten úhel mezi tím paprskem a tou kolmecí se nazývá úhel dopadu. Úhel dopadu. No a v tomto místě, kam ten paprsek dopadl na to zrcadlo, se ten paprsek bude odrážet. A naším úkolem je vždycky zjistit, pod jakým úhlem. No a zákon odrazu říká, že ten úhel bude úplně stejný jako ten úhel dopadu. To znamená, tento úhel, který se nazývá úhel odrazu, bude úplně stejný jako úhel dopadu. Když si úhel dopadu označím alfu a úhel odrazu označím betu, tak alfa se bude rovnat betě. To znamená, pokud by alfa bylo 45 stupňů, tak potom i beta musí být 45 stupňů. Pod jakým úhlem ten paprsek dopadne, pod takovým se odráží. Tak v úloze 1 máme již nakreslený ten paprsek a už tady mám znázorněnou i kolmici. Takže naším úkolem je první zjistit, pod jakým úhlem dopadá, abychom mohli ten paprsek odrazit a naměřit si tedy úhel odrazu. Jakým způsobem to budeme zjišťovat? Vezmeme si úhloměr. Tady na tom úhloměru máme střed, takový křížek, někdo tam má třeba kolečko. Ten si dáme na místo toho dopadu, toho paprsku, do toho místa, do toho bodu. A teď ten úhloměr, když si všimnete, tak tady ten úhloměr má vyznačený počátek pomocí této silné čáry, takže tu čáru dáme na ten paprsek a stále tady máme ten křížek, ten střed toho úhloměru v místě dopadu. No a tady máme čísla 0, 10, 20, takže jdeme po stupních a zjišťujeme. Já tady mám, že ten úhel dopadu je, můžu se ho tady i vyznačit, 45 stupňů. Co to znamená? No to znamená, že ten paprsek se bude odrážet zase pod úhlem 45 stupňů. Tak, jak to zjistím? Vezmu si úhloměr, vezmu si ten křížek, ten střed, dám si ho teda znova na to místo. Nechci to tentokrát měřit od paprsku, ale od té kolmice, protože ten úhel odrazu půjde od té kolmice k tomu paprsku. Takže si ho takhle tu čáru narovnám na tu kolmici, křížek mám v místě toho dopadu a podívám se tedy na těch 45 stupňů, jedu, až narazím na 45, tam skončím, takže tady máme 45 stupňů, když to spojíme s tím počátkem, tak dostaneme tedy paprsek, který se odráží pod úhlem 45 stupňů. Úloha číslo 2. Tentokrát již nemám udělanou kolmici, takže si ji musím dodělat sama. Takže vezmu si úhloměr, ten křížek přiložím na to místo dopadu, kde budu chtít rýsovat kolmici. Teď ta spodní zase ryska bude tentokrát 90 stupňů chci od toho zrcadla, takže na tom zrcadle. A zase 0, 10, 20, až dojedu do 90, tady přesně. Takže teď spojím ten počátek a to místo, co jsem se označila 90 stupňů. Udělám si to přerušovanou čárou, aby bylo vidět, že to je ta kolmice, ale není to třeba paprsek. A už mám tedy narýsovanou tu kolmici. Takže první náš úkol je zjistit ten úhel mezi tou kolmicí a tím paprskem, tedy úhel dopadu. Vezmu střed úhloměru, přiložím ho do místa dopadu a srovnám tu linii s tím paprskem, od kterého budu měřit k té kolmece, kolik to je stupňů. Změřím a zjistím, že je to nějakých 48 stupňů. 48 stupňů. To je dost podobné jako v předchozím příkladu, takže
vezmu zase úhloměr, střed dám zase do místa dopadu a tentokrát chci dělat ten druhý úhel, úhel odrazu, to znamená, ten se měří zase od kolmice, takže srovnám s kolmicí ten úhloměr a naměřím 48 stupňů. Tak, spojím ten do místo toho dopadu s tou mojí značkou a dostanu odražený paprsek. V úloze číslo 3 máme opět paprsek, tentokrát vidíme, že dopadá pod jiným úhlem než v předchozích případech, takže zase první náš úkol bude narysovat si kolmici, vezmeme si úhloměr nebo pravítko s ryskou, přiložíme k místě dopadu, ten střed toho úhloměru srovnáme tu spodní linii se zrcadlem, protože od toho budu měřit těch 90 stupňů, abych k tomu zrcadlu měla tu kolmici, naměřím těch 90 stupňů, spojím od toho místa, ke kterému jsem přikládala střed úhloměru, to znamená od toho místa dopadu a udělám přerušovanou čárou kolmici. Nyní musím zjistit úhel dopadu. Vezmu úhloměr, střed přiložím zase na místo dopadu a ten úhloměr zase srovnám s tím paprskem. Podívám se a vychází mě to 80 stupňů. Takže ten úhel dopadu je 80 stupňů. No a úhel odrazu musí být tedy také 80 stupňů, takže přiložím na místo dopadu střed toho úhloměru a přiložím tu spodní linii k té kolmici, od které chci měřit těch 80 stupňů. Podívám se, kde je 80 stupňů. Tady jsem to našla. Vezmu úhloměr, vezmu pravítko, spojím tady teda to místo dopadu s tím, odkud se bude odrážet ten paprsek, s tou mojí značkou a tím si zajistím, že ten odražený paprsek se bude odrážet pod úhlem zase 80 stupňů. Stejně tak udělám úlohu číslo 4. Takže narýsujeme si kolmeci pomocí úhloměru. Přiložím střed k místě dopadu, srovnám pravítko tu spodní linii se zrcadlem a měřím 90 stupňů. Spojím pravítko s místem dopadu a s mojí značkou a tím vytvořím kolmici v tom místě dopadu. Nyní musíme změřit úhel mezi tím paprskem dopadajícím a tou kolmicí. Vezmu se střed, na místo dopadu přiložím, srovnám tu spodní linii s tím paprskem a změřím a zjistím, že ten úhel dopadu je 15 stupňů. Stejně tak nanesu úhel tedy od té kolmice 15 stupňů, vezmu střed, přiložím k místě dopadu, srovnám s kolmicí a naměřím 15 stupňů. Odrážený paprsek zkonstruuju tak, že spojím místo dopadu s mojí značkou. S mojí značkou tímto způsobem a dostanu zase paprsek pod úhlem 15 stupňů od kolmice. Poslední úloha, úloha číslo 5. Opět zkonstruuju kolmici, takže střed úhloměru k místu dopadu, srovnám úhloměr se zrcadlem, naměřím 90 stupňů. Spojím značku s místem dopadu a získám kolmici. Máme kolmici, můžu si změřit úhel dopadu, to znamená vezmu úhloměr, přiložím k místu dopadu a úhloměr srovnám s tím dopadajícím paprskem a zjistím, že úhel dopadu je nějakých 72 stupňů. Zkonstruuju úhel odrazu tím způsobem, že nanesu od kolmice 72 stupňů, takže přiložím střed úhloměru k místu dopadu, srovnám úhloměr s kolmicí a nanesu 72 stupňů.
spojím a získám paprsek, který ten úhel toho odrazu má těch 72 stupňů.